tady Alánie, tady je Kleopatřina pláž, tady smíte záběry ze šíleného moře, to jsou velké bouřky, 40 utopených už tady je, prosím vás, je to tady výborný, výborný, podívejte se na to, tady bílé ryby, tady ano, tady právě splachla vlna, někoho usadil se tady do písku, pro televizi TV Prima, Luboš Maliník a Kristina.